Tyť za kill. Tak už tam střílí granátové tam, vole. To je ten označovací. To je dobrý, ale. A tady je hnedka bedna, vole. Čo, on tam nemá ani tlumič. Ser na tlumič. Jo, no jde, má tě prděl. Já ale nemám moc nápojů, jo. Tak aspoň ať zavolej posily. Už jedou. Jedou. Oh, jo, teďka dostávají těžký záda, ty vole. Jo, no. Jsem levej. To ani nejsou droni, jo. A je tam něco fialovýho. Loot. Ty vole. Dobroty. AK-47. Ty jo, mám, ty vole. Co ho mám? A hned jdeš měnit, vole, to je v prdeli. To je piče, no. O jeden level navíc, ty vole, je. Je ono... Proč tam je? Ježiši Krista. Mu dáš díglem vole do palice a řekne ti všechno. A padla mi z něj čepice, ty vole. Pojď na. Ty vole, to běhání tady to ještě neopravili, jo. Ty běžíš, vole, zároveň. Kurva. No, kudy má? Ne, ty počkej, kde... Jup, jsme v hajzlu. Mě to jinde chodí do podzemí, vole. Je to v podzemí. Je. Yeah. Nech mi je, Peťo, nech mi taky někoho. Ale já nejsem podzemí ještě, zastavu. Počkej, tam se jde, nudy, tam se jde, tudy, vole. Nízkem. No tady, tady. Pamatuju. Tam se bereš důkaz, vole. Tam to je zamčený. Tady jdeš budovou. A ty jsem jistý, kterou. Nebo tohle. Já utíkám, vole. Počkej, a kudy má teda? Tady. Ale on tam ceně najde důkaz a ukáže to sem. Někam. Ale je ta bedna. Nebo informaci. Joj, kurva, počkej, to kolik, ale ono kolikrát musíš vyslechnout toho buzeranta, aby ti řekl, ty víš co. Aby jsi to pak nemusel opakovat. Já si pamatuju, že jsem šel tady do podzemí prostě, někudy, nevím kudy už. Tady asi ne, tady je nějaká, vole, garáž, nebo co to je. Jo, tudy, ty pičo. Co to kurva? Já jsem mu chtěl zjít na blízko. Sorry. Mě to nedalo, když on kurva. Co to je? Co to je za rány, ty vole? Pecka, jak jste se tam dostali, vole? Jo, jdeš dobře. A Martin píčí někde. Tam pojď doprava a Martin. Doprava za roh, tam jsou schody dolů. To vlastně nejde se port. Nejde, no.
Ten dron skurvený. Je. Sniperka. Jsem návodil. Au, zakop. Nechce mi někoho. Já taky nestíhám zavít, protože on tou brokovnicí prostě... ...pé vole, pé lehcak. Ty vole, tam něco padne. Já než tam dojdu, vole, tak bude konec mise, vole. No. Já tím nechávám věci zase. No, ty vole, nic to nestíh sebrat. Modrá věc. Kokotku. Hej, bude Punisher. Jo. Ty kace, jo. Jsi skipnu, jo? Jo. To je. Hej, Dylany, já za váma nemůžu. Jak to? Vole, tady jsou modrý zavřený dveře, jako co teď? Já nepůjdu zpátky, to tady radši schniju, vole. Hej, jak to? No nejde to. Hej, já byl pocen, pocen. My jsme měli tu filmeček, vole, hodilo no. Nás to na druhou stranu. No, a já piču, vole. Tady je vrtulník. Tak počkej, asi na vás port. Abych, vole, nestratil staminu, vole. Já nevím. To ztratíš vždycky. Do piči! A no, vole, já už jsem pár piči, vole. Jo, hlavně, že mám prostřelenou nohu, ty vole. Spářu na zem, ty lidi. Ty kakot. Je to já piču. Ty, teď jsem spadl málem dolů, ty vole. A jak se chvástali, ty vole, jaká to bude hrát, ty pičo. Ale tamhle mi skáče nějaký ty pičo, co to zase bylo. Zase Ubisoft downgrade. Jak směrně. Jako všechny hry. Hej, ty vole, kudy mám jít dolů do piče. Tak to jim to, toho fakt dělá. Ještě se nemůžu... Nech. Bez slumiče, jo, hezký. Mám extrém, Martine. Já mám taky. Ty vole, mám 3/4 stamina v píči. Nebo jako mi zbývá, teda. Dejte Ačko. A kurva. Piči, já se nedostanu dolů a zabiju se ještě, ty. No, se běží jako sily. Tak to nic, tudy to nepůjde. Po piči uši. Jsme mrtví. Máte někdo vodu? Zase to nemůžeš dávat, nechom věď. A jo, jen sypej, mě tam padají věci. Krásný, posily. Hej, kudy se jde dolů? Piči. Ty vole, co to je zase za auto? Ty vole, vrtulník! Jsme šel tak rychle dolů. Ne, ty pičo! Ty král dole těch idiotů. Tam je dron, dole je dron, tady pod náma hned. Jak se označuje? Kv. Určitě. Jo. Ne! Píči, já tam mám tu aktivní, tu schopnost, jo. Tu hlavní. Jo. Kurva, to jste přebindoval. Jak se dostanem dolů, Péťo? Tudy. Hej, proč se mi tam teďka ukazují? Na to. Ty vole! Na minimapě. Takový ukazovat FPS. Proč jako? To je za pičovin. Přijde sem. Ty vole, co to je za kreténa, co tamhle ujíždí? No, už jo. Ne!
Tak čemu je ta odolnost vůči únavě, vole, ty jsem furt unavený. Bum. Bum. Letí dron. Nejde. Ty vole, tam jich je pokovat. Hezky, tak se mi to líbí. Jak to tady padá okolo mě. Hezky, zrovna jsem na něj mířil, pěkný ty vole. Co mám vůbec dělat? Já to tady nemám označený, do piči. Tamhle doprava 250 metrů. Ale já potřebuju na... Boje. Já kdybych to měl označený, vole. Tamhle. Tamhle. Jo, už to vidím. To svítí. Piči, musím vykalit vodu, ty vole. Oh. Do piči. Tyhle, teď se vyměnil Pajdu. Pomoc, pomoc, pomoc. Tak, kde seš? Tyhle, tady slyším těžko oděnce, vole. No právě, já ho tady mám. To je těžko oděnec. Ne, počkej, to není. Auto. Oh. Jo, jede auto. No tady jsou pod náma. Pod zemí. Bla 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 bla. Cože? Co to je? Au! Ej, kdo mě trefil? Auto tam, auto, auto. Jo. Ty vole, to AKčko nakopává. Já chci jinou zbraň. Už, konečně. Už mám zase jenom 30 nábojů, zase z toho posvrknu. Jo, tudy. Jo, tady je. Pomoc! To si zrovna dával injekci. A už jsem bez nábojů. Ty ze všech mi padají kredity, ale na náboje, ty. MK17. Konečně něco u toho káčku. Ty jak tady kvičej ty civilisti. Ty vole, už mám vodu, kurva, kde je nějaký zdroj vody? Ty vole, kam mám jako jít hochu tady. No konečně, nějaká padesátka. Nejlepší, jak jste se tam dostali? Zavali jsme tu halinu. Ne. Tak počkej, ona je tamhle nahoře, já pro ní skočím. Já jsem za chuku tady, jo. Jo, jo. Počkáme, pojď. Kdo já tady zatím na upgrade zbraň na MK2 aspoň.
jestli se teda neskutálem dolů. Aspoň vždy ty upgrade zůstávají, ty velké typy zbraní. Se kterým mám střílíš. Už letím. A teď tady je vrtulník nějaký. No teď jsem pro něj teď letěl. A i tady další. A jo. Tak já vás seru. Peťo, kde seš? Ty vole, já se nemůžu ani otočit na místě do prdele, ani by mi upadla vrtule. Tak mě vem. Ty vole, že vyběhnu ten krpál do píči. Tak počkej, já ti jdu naproti. Tak. Padáme, jo. Teď bych to viděl na to, že tam tak 5 minut poletíme. 5 minut zastřílíme, 15 minut okolní proč, věci. Proč si tam, vole, to? Co? Voní alarm. Já taky. Poškozený, bo, taky mi to bouchne. Jo, no. Hej, co tu myslí nevidím, ty bo. Tady, 3,2 kiláku. Jo, už to, já si to musím připnout vždycky, já to tam mám, ale musím si to připnout, abych to viděl. Hrozně, taky. Na mapě. Proč nás zase hrozně? Skáčem, jo, už. Ještě... To je 2,4 kilometru vysoko, vole. Tak počkej, já půjdu ještě výš. A dám padák hned, ne? Jenom 1,5 kiláků, tak 3, 2, 1, teď. A teď alarm přestal, vole. Ty vole, jo, tamhle ten bod. Já budu nahoře, jo. Buď. Ne, mi se neukazuje minimapa, proč? Tabulátor. Peťo, to je, Peťo, to je ten vodník. Koko, co to bylo červený, jo, ty vole, tady. Robot. Ale víte, co je pro... Hej, tady je nějaký velký, ale ty vole. Já mám na něj krásnou munici, počkej. Kde je? Já ho slyším, vole, ale nevidím. Já se bojím, že se rozmet. Tady je něco velkýho, no. Bude zajímavý. Ne, a je to tady, vole. Kde to je? Hej, to jsou ty malý drony, že jo? To je tady ten... A kde jsou? Tady, vole, to střílí, debil. Z tady toho, vole, těla, nebo co to je? Kde si pe... No, letí... Ne, to nejseš ty. Haldo. Ale máme jít sem na ten žlutej. Kde tam jdu? No. Piči. Já ale nechci vidět. Já nechci furt si rozbíjet držku. O, oh, piči. A když se budeš, když budeš skrčený, tak by to mohlo eliminovat. A nepomáhá, když držíš jakoby esko při tom klouzání. Jakoby zpátky. To nevím. Ještě po příště aspoň, ty vole. Tak to jo, ty vole. Jdu po příště. Moc lidí. Jo, hnedka. Bez tlumičů. Mrdat stealth. Jo. Ty vole, tamhle cápek. Ty vole, jdi do prdě. Musím napít. Já to jemu pokradnu.
Vyčistěte mi cestu. Já jdu dolů. Ty vole, tady je. Ty vole, kvůli moc tam dostanu. Tady je vedlejšák. Plus vedlejšák, to píše. Že osvobodíš, budeš mi vedlejší misi. Voláť mě posily. Ty vole, dron. Kde jsi? Dobrý, tady, tady. Je, tady je to. Mi dává vedlejšák, nová mise. Co je? On mi, ty vole. Ona se jakoby podá tu otázku, jakoby, co chce vědět, jakoby ně, prostě nějakou věc, ne? To je jedno. A on jenom, jak se tady stíví. To je všechno, co mi řekl. Hej, jak to, že mě vidí? Ty vole, vedle. Kde jsou? Tady u mě. Dron. Oh. Ať se jde dovnitř. Ty vole, nech ho bejt. Aspoň jedno. Já tam mám vole výzvy tady na to. On to pak hází vole větší level na tu. Ne! Hoď tam granáty, vole. Seru na granát. Get down, grudy. Ty pičo. Yes. To je dobře. Zase těch beden. Takhle kdybych bylo všude tolik. Tak by to bylo celá fajn. My jsme si všichni zastřívali aspoň. A to bylo jako všechno. Nebo se tady Žule! Ty vole, jaká se musel. Kurva. Enemy. Enemy ahead. Tak mi to zase bouchlo. Nebezpečná oba stovka. Oh. No, auto pro 4. Počkej, stoj. No. Jsi mě taky mohl, vole, nastavit, abych jim to tam mohl vystřídat. Lol. No dobrý, to stačí. Dobrý, uvítal se. Myslíš? Hnedka 110G28, ty vole. Kurva, kde je to auto? Ty vole, ale jsou nebezpečný, docela to od nich bolí, ty jo. Jo no. Co? Nemám náboje.
Tady máš hned. Beru. No kurva. A on tu věž pojebanou. Jo. Au. Kde je ten healer, vole? Doktora! Budeš jako novej. Ty vladělej. To trvá, než si vidí tu někcu. Já jsem ti to tam hodil. Jo, už mám. Ale než si jako píchne, víš? Jo. Buguje ta bedna. Fakt, Ghost Recon broken. Jak svině. Tak co furt konzultovat? Tady je nějaký bitevní vrdulník, ty vole. Au, do píči, kdo mě viděl. Tamhle. Poprava. Jak si je. Další pedny tady. Hej, kámo, tady je, ty vole. Dejte sem aspoň víc enemáků, ty vole, a nepřidávejte jim jenom háka, ty vole. Jo, no. Ty pičo, ten žebřík, ten masakr. Vidíš, to je hrozný trigger, ty vole. Zbraně mám na součástky, vole. Ho, přesně. Kde je ta bedna? Jo, vole, nahoře. Kurva, kde je to? Ono i postavit se k objektu, aby na něj vylezla ty vole postava, tak jako no. To je taky ty vole. No konečně vole. Ty vole, to je hra, ty píčo. Jo. Jen běžíš, lítáš, vole.
Je to tak, no. To je piči, ty vole. Ani líta tady s tím nemůžu, tak co to je? Jste za pičovinu, to s tím jako nemůžu zlítnout, jo. Nemáš papíry na to. Hej, co? Ten ze mě ne. To asi není prostřed. Ty píčo, vole, zabíjíš mě. To je kretén, ty vole. Jsem tě na bodech svým. Ser na to, ten je dobrý vrtulník. Je, no, ten ještě bude. Stojí 30 tisíc. Hele, už pípám, tak dělej, pojď. Píp, píp, píp. A tam to je jen pro 12, stejně. Nevím. To je taky skurvenina, vole. Piči, počítali jenom, že to budeme hrát ve dvou, nebo to? Asi jo. Co to je? To je to nějaký spadr. A kurva, pomocte mi. Tak musíme pěšky. Tak to je hodně. Do prdele. Nic, jebat, vem auto, jedu. Daka, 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 daka. Pojďte za mnou. Kde seš? Ježíš, ty vole. Mně ne. Jediný auto v širokém okolí. Tady. Počkat, cože to děláme? Tady. Fight. Ty pičo, vole. Hele, já mám bazuku. Hej, já bych si měl mít taky. Ne, já mám granáty. Já mám granáty. Takže mu to nic neudělá. Jo. Akorát to nás sere. Tak střílíme. Počkej. Vytáhněte ty padiny. Jo, jo, beru. No a ču, ryb, vole. Já se naspreju, vole, by mě neviděl. Volání o posily, ty vole, komu chce jako volat do píče. Tady je další, pomoc, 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 tady je další. Hej, tady mám od HPček. Tadyhle ten buzerant velký. Tak to jsem, a tady není krytí. Hej, pomoc. Hej. Co je? Co je nahoře? Třeba najít správnou pozici. Hej, potřebujeme náboje. Já bych potřeboval pomoc. Já už jdu. Ty vole, co to je za debila? Já se bez nábojů. Ty piče. Vážně. Strašný hovada. Jde, jo. Dobrý. Zpátky na ně. To je hrozný idiot. Jsem moc velký. To dáme. Nasranej. Z dálky bajdama. Jau. Na piči.
Vidí legárničku. Jo. Ty vole, co je za stole? Ty kaka. Ty pičo. Ty jsi dole, jo? Jo. To je vole, mozárko. Čak, že jsem dal. Ty vole, dává mocný damage, ty vole. Jo no. Tak. To ani nemůžeš na chvíli vykouknout. Ale půjde to. Za chvíli mu dáme. Záda, záda, záda. Kokoti. Naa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 
Vyhoď tu lékárnu. Máš jí tam. Ty králo, proč nešel? Ty si můžeš zvednout sám tam. Jo. Tím dronem. Střílejte do těch svítících částí. Ty červené části. Tyve, proč střih s tlumičem, když to bere damage? Ale ten půjde. Jo. Krásný. Jsi jen pro ten šťavnatý růz. Ty vole, jdem na dalšího, ne, tohle byla. Ale abych si jenom kvůli tomu, abych si to si dá na ale abych si vodem k tady třeba maximální moci. Jo no. Tak. Pak tady kapacita injekcí. Jo. To je takovýhle. Ale tady je nějaká základna rudá zmije, 50 plus. Jo. A jo. Tady. Počkej, kde? Portni se na mě. Hej, ty vole. Tady můžeš prořezávat díry do plotu. No teď jo, to už bude. Jo píči, já to ani nevěděl. Teď jsem to tam najebal, no. Co? Ty vole, už jste tamhle, jo. Už jinak nedáte.
No, teď asi. Ty mrtko, tak co ti je, ty vole, tomu dronovi? No, to je pecka, tady chcípnu. Ty vole, co to je zase tamhle? Au, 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 au. To je spolupráce. Audičko? Pip, pip, pip. Hej, mám tady nebezpečnou oblast. A my jsme tady to... Nevím, co to je, vole, co to děláme vůbec, vole. A vím, já jsem tady kluci po dváma. Ty vole, aloe vera, či to je, jak já se beru. What? Tady po vás budu chodit a sbírat do berty. No jo, jste na cestě. To je. No, přijde, už tady vybuchuje, jo. Jak si nastavím ten autosprint? Tak to máš někde v menu, ne? Já jsem to tam ale myslím nenašel, já jsem to tam taky hledal. A máš držení, ne, si chtěl. Teda, máš kliky. No abych nemusel vůbec čahat na klávesnici. Tak to já vím. Jenom to přepnout na běh. Jako bylo v Division. Ne, prosím. To byla prostě hra ten Division, ty vole.
To bych mohl mačka zpnout, vole. No si prostě, vole, zastřílíš, vole. Přesně. Ty vole. Ty jsi idiot. Já zdraví. Děkuji. To je jako na tu nebezpečnou oblast, jo, tady. No. A když to jsme dělali, ne? Asi jo. Mm. Tak co najděte? Tamhle 2,8. Tady je nebezpečný. Tady něco bole. Zvučí. Ty vole, tam jsme teď byli. Ne, tady. Kde? Tady dole. Tady je dron. Ty už pojdi. Tady je další. Ne. No, to je ono, vole. Tak kdybys tady byl, vole. Tak asi mám tady další, ne? Jo, dobrý, ne. Ty vole, si děláš prdel, ne? Tebou ještě. Jo. To hrozně bolí od něj. Jdem pryč. Ty pičo. Ty vole. To je vole. Ten... možná nejlepší na té hře, no. Ještě lepší jak příběh. Možná ještě ta tráva by šla, no. Jo, no, to je taky dobré. Jo, no. Asi dám výpověď a začnu dělat v Ubisoftu, ty vole. To by se mi taky líbilo umět na každých 50 metrech, vole, házet bedničky. Jo.
Já už to nemůžu sbírat. To je Musíš rakovina. ty vole prostě jako lepší levely, ne ty vole. Je na nás ty vole. Teď jo, ale tak to porazne přátel, víš co. Co zkusit? A nebudu to sbírat takhle v chatrčí, ale v zákon. Co zkusit pane Šrájit spát? To nevím. Co mi to vůbec nejede tohle, co to je sakra? To je zase zbytečný. Jo. Hello. Brokovnice. Já jsem tady dneska snad vybral tak 40 beden, ty vole. To je slabý slovo. Přijdej. To, ne, to nesebere kárista, vole, ani za celý týden práci, vole. Bullpup PDR. Hele, dron. Hello. Co? Ty vole, proč to nepřeskočí? Víčo, ale fialová. Sniper. Dole. Dron. Když se museli nasrat. To je dobře. Ať jdou. Tady jako. Hello. I'm not gonna hurt you. I need to find this person. Do you have any leads? That's everything in a nutshell. Awesome. Thanks. Myslím, že zbytečný člověk. Kurva, já nevím, kurva. Sorry. Ty vole, ne, nenechaj mi ani jednoho, ty pičo. Já než k ním dojdu, vole. To chňá boja, ne? No tak to. Nech mi ho, jasný? Já ho dobrý se beru. On tady jde dost tím bodík. Jo.
To je, vole, tak když hraješ, vole, s nějakým hloupým NPCčkem, tyjo. Počkej, to je zase tady to, jo. No já ho zabil teď konce já. Já už to mrdám dneska. Hej, kámo, to nejde to. Ach jo. Tato by se prostě, tu by měli... To by měli delete noc z té hry, tyhle. Ne, tady z tu hru by měli vymazat celou, vole.